takže dneska 5000 nožiček, zvládnu to udělat, to se dozvíte v dnešním videu. Ty pičo, 10 let's go. Nebo snad dám těch 10 na jedno. 5, 6, 7, 8, 9, 10 let's go. Padá každý, ale já se chci naučit takové ty, tohle, takové to. Čus, já zdravím dnešní nožičkovací výzvy, je neděle. Asi 7.20 ráno. Včera jsme hráli mistrak, takže mě ještě jako docela bolí nohy, ale řekl jsem si, už to musím splnit, protože to bylo nějak do 14. března. A řekl jsem si, že dneska je ten den, kdy to natočím. Takže jsem se hecnul, stal jsem 6.30 asi. A jdem na to. Jsem zvědavý, jak dlouho mi to zabere, protože tím, že jsem zadal do toho 14. března, ještě že tak, tak to bude nějakých, bylo to 4930 nožiček, když jsem to počítal, včetně jako Instagramu a TikToku. No, tak jsem se rozhodl, že to zaokrouhlíme na 5000, ať je to takové symbolické číslo, hlavně do názvu to vypadá líp. Nicméně, jako říkám, trošku mě ještě bolí nohy. Mám pěkně na levém nartu tak jako watch tuplu, takové červené kolečko, tak doufám, že přesně na to místo bude dopadat ten balon při těch nožičkách. Ale jsem zvědavý, jak dlouho mi to zabere. Mám špinavý kopečky ještě, omlouvám se, budete to muset přežít. Nestěl jsem se umýt, kecám, neumývám se nikdy. A uvidíme. Jsem zvědavý, jak dlouho to zabere. 5000 nožiček, rekord na jeden zátah mám tak 150-160, tak jsem zvědavý, jestli to dneska překonám. Myslím si, že bych mohl. Aspoň ty 2 kila třeba, ale nevím, nikdy mi to nepřišlo zase tak nějak důležité ty nožičky, jo. Nikdy jsem tam úplně netryhardil, ani tady ty finty, takže uvidíme. Ale jdem na to a já vám pak asi hodím hlavně jako zrychlený záběr, ať tady nemusíte se mnou být 3 hodiny, ale potom vždycky k tomu řeknu nějaký komentář, abych byl vtipný zase klasicky. Takže se těšte a snad to dáme. Let's go. No dobrý, tak ten mikrofon trošku šuměl, když jsem měl tu bundu zaplou. Takže to ještě tady uděláme pěkně takhle s otevřenou. Takže prvních 10 nožiček, nespomalených, abyste viděli, že to je real. Ty pičo, tak nic. Čekej, to ne, to tam nedávej, vole. Takže pojď prvních 10, let's go. Ne, kámo, já jsem dřevěnej, vole. Tak teď. První 10 nožiček, pěkně nespomalených, abyste mi věřili, že to dokážu. Ne. Tak teď. První 10 nožiček, pěkně nespomalených, abyste mi věřili, že to dokážu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, let's go. Nejhorší tam bude prostě to počítání. No. Teďka už nevím, kolik mám. Tak 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No. Tak uvidíme, jdu na to, hodním časosběr, takže uvidíte každou nožičku a zatím čus. První tisícovečka je za mnou. Asi nevím, jestli tam budeme dát všechny záběry, podle mě by to bylo hrozně dlouhé, ale jako je to takové prostě to stejné dělání furt dokola, jako není to nic speciální. Ale aspoň, že vysvětlo sluníčko, to je jako docela dost pozitivní věc. Takže si vyslaču bundu a budu jenom v mikině, což bude asi o něco jednodušší i. A uvidím, to dám. Dodělám tu challenge, ale ty kliky mě asi bavily víc, to bylo jako takový cvičeníčko. Tohle je vyloženě tak prostě nožičky, no. Ale challenge je challenge, když si to vymyslím, když jsem volá dement. Chci lajky a komenty a follows, hoďte follow, hoďte daddy. Tak to musím splnit, takže tady ještě chvilku asi budu. Takže jdem na to. Okay, Barbie Blaine of House, just welcome to the sound and welcome to the music. Put your hands in the air, we're gonna fly tonight. Listen to my voice and
2500 za mnou. Trošku mě tahají jako zaďáky a lítko, že jsem taky, to bude chtít pořádný stretching potom. Ale jinak v pohodě, aspoň že je hezky, že jsem tak rád, svítí sluníčko. Každopádně není to úplně nějaká fakt super čupr zábava. Jakože doufám, že mi to třeba dá nějaký ten cit na balon větší ještě. Ale asi jako už jsem dělal zábavnější věci. Nebudu hád úplně. Nicméně od toho tu jsme, když jsem se vymyslel, musím to udělat. Takže z chutí do toho, jsme v polovině. Trvalo mi to nějakých 45 minut cca. Takže doufám, že to aspoň stihnu. Tak kolem té hodiny a půl něco přes. A potom vám tam hodím fotku, ale uvidíme. Takže let's go a jdem pokračovat. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, no one's your... Fuh, pro vás to byl asi krátký střih a pro mě to bylo docela trápeníčko. Ale mám 4900, to znamená posledních 100 si uděláme normálně. Protože zase nechtěl jsem vám asi ten stejný záběr jako furt dokola, to by měl prostě hodinu. Nebo já nevím, kolik je ten zrychlený, ale uděláme to, že poslední 100 večku dám takhle na kameru. Každopádně fakt mě z toho docela bolí nohy, jinak jako žádné moc efekty necítím. Jako únavu úplně ne, ono to je fakt, že stojí člověk. No nic, tak jdem na to. 10. Dvacet. Co zní mi oko? 30. Ale dost mě slzí oko. Ah, neviděl jsem nic. 35. Dvacet, dva, tři, čtyři, pět, šest. No, 29, takže to je kolik? 35 plus 29, nevím, 64. 5, 23. Dva, tři, čtyři, pět. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 20, 20, 23, 24, 26. Let's go! Nožičkovat challenge. Done. Ty vole, konečně! Yeah. Tak to bude dobrý konec, vole. Kousek, ale na roh, zkušeně. To jsem takový nerozkopaný trochu. Nicméně, tohle challenge je za mnou, jsem zvědavý, jak to video bude vypadat, ale říkám, necelou hodinu a půl, si jel jsem to rychleji tu druhou část než tu první, ale o něco jenom, se podívám, vám to tam hodím. Příště si vymyslím něco zajímavějšího, ty nožičky byly takový trochu jednotvárné, ale dobrý, zvládl jsem to, mám dobrý pocit, nebylo tak špatný, takže se mějte. My se vidíme u dalšího videa, nezapomeňte hodit odběr a sledujte na Instagramu, protože tam dávám nejvíc kontentu z mého day and life, takže tam najdete nejvíc hodnoty a samozřejmě na YouTube. Takže se mějte a zatím čus.